Dneska jsme na Radě kraje projednávali projektové priority kraje pro programové období evropských fondů 2014-2020. Těch zatím schválených velkých projektů je 11 a další projekty z rezortu dopravy, kterých je celkem 6. S tím, že na přípravě těchto projektů se začne po schválení v Radě kraje pracovat, na těch silničních projektech se už pracuje, tam už se soutěží projektanti, kteří by jednotlivé úseky projektovali. Tady ten seznam vychází z priorit jednotlivých rezortů. Jsou tam vlastně zahrnuty všechny rezorty. Plus bych měl říct Ralsko, protože to je takový multirezortní problém kraje, který řešíme dlouhodobě. Jak máte v tom materiálu vysvětlené ty jednotlivé projekty, docela do podrobností. Thank you.